Tenhle v hokejovém slangu zvaný hit ruského Gončareva slovenskému Ševčíkovi znamenal v 39. minutě velkou šanci Slovanu. V té chvíli vedl gólem Sersena z poza brány 3-2 a mohl mít pětiminutovou přesilovku, jenže pak dalším belasím také ujížděly nervy. Například právě kapitán Sersen takhle se střelil Šavlovského a Spartak otočil skóre. Já jsem tam těž někoho hitoval. Mali jsme na ní, myslím si, že jsme byli dostojný super. O místo v sestavě Slovanu, který bral v Hradci Králové třetí místo ze 4 zúčastněných, si řekl 4 turnajovými trefami střelec prvního dnešního gólu, útočník Puliš.